ČDT je perspektivní firma z hlediska nových projektů, z hlediska zajímavých projektů v oblasti silniční a železniční telematiky a IoT prostředí. Opravdu v oboru telekomunikací dodáváme vlastně, dalo by se říct, od A až do Z. Zde na dohledovém centru dohledujeme technologie, které jsou postavené na druhé největší optické síti v České republice. Na práci v telematice si vážím toho, že je tu do značné míry svoboda v tom, jaké řešení zvolím nebo jakou cestou jdu k tomu výsledku. Já jsem v té firmě roky a líbí se mi spolupráce jednotlivých lidí společně, prostě jednotlivých oddělení, jak to tady funguje v tom smyslu, že nic není problém a všechno se dá vyřešit. Na ČD telematice si nejvíce vážím lidí. Z mého pohledu a osobního pocitu jsou tu střícní a pohodoví lidé, kteří rádi přinesou pro projekty své know-how, své zkušenosti a znalosti. Na ČD telematice se mi nejvíc líbí zázemí, stabilita a v neposlední řadě vysoká míra flexibility. Rozhodně je fajn, že si můžu pracovní dobu přizpůsobovat sobě, protože mám rodinu a je to pro mě dost důležitý. Moje pracovní doba je velmi rozmanitá, ale nejčastěji opravdu kolem té druhé, třetí hodiny odcházím odpoledne z práce, to znamená, mám opravdu volný čas odpoledne na své koníčky. Bydlím poměrně daleko od Prahy, tak mám možnost využívat jednou až dvakrát týdně home office, takže pracuji z domova. Lidi mají možnost se tady vyprofilovat, jak i sami uznají za vhodný svým způsobem, co je bude zajímat, tak v tom směru se budou moc prohlubovat. Během jednoho roku jsem se posunula z pozice operátora na pozici vedoucího zákaznického centra. Musím zaklepat všema kloubama, co mám, že šefa mám výbornýho. Prima benefit je pro mě příspěvek na tábory dětí. V ČD telematice máme zkrácenou pracovní dobu 7,5 hodiny. Jazykové vzdělávání. Penzijní pojištění, který se mi odečítá celkovýho budžetu a uznávám, že asi bez ČD telematiky a bez téhle možnosti bych penzijní pojištění založený neměla. ČD telematika nabízí spoustu školení u různých pozic a jsem za to ráda, protože mě tím pádem posouvá dál. Nováčkům bych vzkázala, ať se nebojí udělat první krok a udělat změnu ve svém životě. ČD telematiku bych určitě doporučila, protože když jsem tu spokojená já, můžu být i ostatní. Nemusíte se bát sem nastoupit, protože kolegové vám rádi se vším poradí, jako pomohli mě. Přijďte rozšířit náš tým.